dál od mámky. No běž dál a pořádně. To už jsme viděli. A tančí jako. Já. Zakrát s ním jako normální, ne? Ještě bys to měl dát trochu hlasitěji, víš? Ať je to pořádně slyšet, na co, že nám to tu tančíš. To už je jako konec? Tak to je všecko, jo? No, to je škoda teda.